Nem. Dobrý den, dejte mi jenom minutku, jo, už by to mělo fungovat. Tak, vidíme se. Doufám, že ano. Se to ještě Zatím načítá. slyšíme Jirku, ale nevidíme. Dobře, Michale, já tě když tak zatím poprosím tu prezentaci, jestli bys mohl vlastně převzít řízení a nazdílet sám od sebe, šlo by to, aby to fungovalo praktičtěji, abych to mohl. Řízení musíš předat ty Jirko. Jo, tak to hned bude. Hned to udělám. Omlouvám se všem. Michal Růžička. Tak, učinit přednášejícím. Mělo by to být tvoje. Děkuju. A teď zkusím ještě jednou tu kameru. Mě to tady nějak zlobí, že se mě to svítí, ale nechce mě to ukázat. Tak. Předpokládám, že se to nepodaří. Tak v tom případě bych vás ještě za mě, jako dejme tomu za moderátora dnešní akce, ale věřím, že kolegové to zvládnou sami bez člověka, co jim tady do toho bude, jak se říkat, skákat. Nicméně budu hlídat čas, budu vám snažit se odpovídat ve veřejném chatu, cokoliv bude potřeba, tak budu snažit se technicky řešit. Takže já už dál nebudu zdržovat a předám slovo na první přednášku OpenAIR a jeho služby, jak připojit svůj repozitář k OpenAIR, kterou bude mít tedy Michal, jak už se jí sám uvedl. Díky moc. Tak, děkuju. Já budu pokračovat v tom, o čem jsem mluvil. Mluvil dnes v úvodním slovu. Pokud jste se čerstvě připojili, tak věřte, že tato akce, ten dnešní workshop celodenní, je pořádaný projektem OpenAIR, který už nějakou dobu v Evropě běží, má své zastoupení v České republice a v této mé přednášce si právě povíme, co vám může OpenAIR nabídnout. A uvidíte, že jedna z věcí, kterou OpenAIR dělá, je, že poskytuje technickou platformu pro agregování metadat o publikacích a datech a i dalších věcech, které souvisí s vědou a dělá evropského agregátora a řekneme si, jak svůj datový zdroj právě na OpenAIR napojit, abyste vlastně ta svoje data zviditelnili a zpřístupnili širšímu okolí uživatelů. Tak, jak jsem zmiňoval, OpenAIR poskytuje vlastně dvě hlavní věci. Za prvé je to lidská síť, to znamená poskytuje nějakou síť odborníků v oblasti Open Science, která poskytuje jednak různá školení, poskytuje podporu a rady s záležitostmi, které se týkají Open Science a působí takto v celé Evropě, takže je to skutečně globálnější síť, která sdružuje tyto znalosti napříč Evropou. To je jedna část. A druhá část, kterou OpenAIR poskytuje, je také technická infrastruktura. Jsou to různé služby na sledování Open Science, jsou to nástroje pro podporu Open Science, například pro anonymizaci dat a podobně. A také jsou to nástroje, které umožňují například donátorům výzkumu sledovat, jaký je dopad těch projektů, které oni financovali. Umožňuje získávat informace, sledovat si dění v nějakých konkrétních vědeckých komunitách a podobně. Hlavní webová stránka je OpenAIR.eu, takže zde najdete všechny důležité informace o projektu a tom, co poskytuje. OpenAIR má v Evropě relativně dlouhou historii. Vlastně začátky jsou někdy kolem roku 2007, kdy v rámci Evropy vlastně začal být pilotní projekt na Open Access k vědeckým publikacím. Předpokládám, že pojem Open Access vám zájemcům o otevřené technologie a otevřenost nebude úplně neznámý. Jedná se o to, aby vlastně přístup k vědeckým publikacím, k výsledkům vědeckého bádání byl přístupný nejenom po zaplacení třeba nějakého předplatného časopisu, ale aby tento výsledek byl k dispozici komukoliv, kdo o něj má zájem, bez nutnosti někomu platit nějaké předplatné a podobně. Čili je to otevřený přístup k publikacím. V současné době už se Open Access k publikacím považuje za v podstatě zvládnutý, vyřešený problém. A to, co se teď dostává na výsluní a to, co teď začíná být ta hlavní věc, kterou se všichni snaží vyřešit, je také přístup k datům, protože publikace jsou v konečném důsledku jenom nějaký výsledek
bádání, který bývá založený na nějakých podkladových datech, a to je ta vlastní materie, která je nejdůležitější. A v současné době je tedy velký tlak na to, aby byly zveřejňovány nejenom ty výsledky, ty závěry, které vědci vyvozují z těch dat, ale ta samotná data. Což je nesmírně důležité k tomu, aby zaprvé na těch datech mohl pokračovat v tom výzkumu třeba i jiný tým a vyzkoumat na nich na základě těchto dat i některé další záležitosti, které jsou například mimo znalost nebo mimo zájem toho původního týmu, ale také úplně elementární věc, která je nesmírně důležitá, tak je ověřitelnost těch výsledků, aby jsme nemuseli slepě věřit těm závěrům, které vyvodil ten konkrétní tým, ale aby někdo mohl nezávisle využít ta data, zkontrolovat je, postavit na nich vlastní analýzu a nezávisle ověřit, že ten závěr, ten výsledek, který z nich je vyvozován, tak je korektní. Takže to je vlastně historický vývoj a na této cestě to bylo provázeno i různými inkarnacemi projektu OpenAIR, který už tady poměrně dlouho běží a v současné době bude vlastně projekt OpenAIR Advanced končit ve druhém měsíci příštího roku a pokračováním je OpenAIR AMKE, což je vlastně nově vzniklé sdružení neziskové, které sdružuje řešitele původního OpenAIR projektu a další zájemce o problematiku napříč Evropou a vlastně bude pokračovat v misi OpenAIRu v následujících letech. O tomto se dozvíte bližší informace v přednášce Iriny Kučma, která proběhne dnes od 14.30. Jak jsem říkal, OpenAIR má pokrytí vlastně v celé Evropě a je to děláno tak, že vlastně v každém státě existuje takzvaný National Open Access Desk, což je v podstatě lokální podpůrný bod, který zastupuje projekt OpenAIR v daném státě. Výhodou je, že jsou to lokální lidé, například ten NOAD pro Českou republiku zajišťuje Masarykova univerzita skrze Ústav výpočetní techniky. Máme tam několik kolegů, ten tým vedu já. A jsou to tedy lidé, kteří mají lokální znalost v tom daném státě, mluví daným jazykem, znají se s lidmi na ostatních univerzitách v daném státě a podobně. Takže tímto způsobem, že vlastně v každém státě působí lokální lidé, kteří přesně znají lokální podmínky v dané zemi, tak mohou poskytovat skutečně lokální podporu, která vyhovuje tomu, co se v dané zemi děje, jaký je tam stav nasazení v oblasti open science a dokáží vlastně lépe komunikovat informace, které se dějí na úrovni Evropy do té lokální země a naopak dokáží správně komunikovat i to lokální dění do toho globálního pohledu, který OpenAIR poskytuje. Vidíte, že to pokrytí je skutečně přes celou Evropu s tím, že je to na té vyšší úrovni ještě rozděleno na 4 samostatné regiony. V rámci toho jednoho regionu se pořádají pravidelné každoměsíční meetingy, kde se sdílí informace a tak dále. Je to sice evropský projekt, ale má celosvětový přesah. Skrze například Portugalsko a podobně jsou tam dobré kontakty například do Jižní Ameriky, jsou tam kontakty s Kanadou, s kontakty s Japonskem a podobně, takže je to sice evropský projekt, ale s celosvětovým přesahem a snažíme se ty trendy vlastně sledovat globálně a snažíme se samozřejmě v tom být i aktivní hráči, kteří ty trendy udávají. Hodně důležitou věcí, která se současným vývojem v Evropě souvisí, je také pojem EOSC, který jste možná už slyšeli, což je zkrátka European Open Science Cloud, což je teď veliká věc, která se děje na evropské úrovni a která zastřešuje vlastně mnoho různých projektů, které cílí právě na podporu vědy a na open science v rámci Evropy. European Open Science Cloud je iniciativa, která se teď rozjíždí, takže jakým přesně způsobem to bude fungovat, tak to se stále ještě usazuje a vyjasňuje. Každopádně OpenAIR je jedním z projektů, který se snaží o podporu EOSC a vlastně do něj přispívá.
Konkrétně působí OpenAir vlastně jako datový zdroj, který skrze funkci provide, o které se budeme bavit dál, poskytuje data do iOSku a poskytuje mu nějaké další služby podpůrné. Mimo jiné například OpenAir podporuje repozitář Zenodo, který umožňuje ukládat jak publikace, tak data a je vlastně součástí iOSku. A jedna z věcí, o které se taky dnes zmíním, tak je OpenAir Research Graph, což je vlastně agregovaná data, která OpenAir sbírá do podoby semantického grafu, čili ta data, která nebo metadata, která jsou posbíraná, tak jsou složená do hromady, jsou tam nacházeny propojky a souvislosti v těch datech a ty jsou potom dále zpřístupněny uživatelům skrz API, aby bylo možné s těmito daty pracovat, čili je to využití a obohacení, zkvalitnění, povýšení těch dat na vyšší kvalitativní úroveň. OpenAir, jak jsem zmiňoval, tak jedna z nejpodstatnějších věcí, kterou OpenAir dělá, je podpora pro vědce a poskytování služeb, které podporují vlastně rozvoj Open Science. V rámci tohoto poskytuje na svých webových stránkách guidelines.openair.eu, tak poskytuje řadu návodů, řadu manuálů k tomu, jakým způsobem poskytovat data tak, aby byla využitelná pro projekt OpenAir a tím pádem, aby byla například využitelná pro budování toho research grafu. OpenAir je taky využíván Evropskou unii pro monitorování výsledků výzkumu, které jsou placeny z evropských fondů. Takže je žádoucí a užitečné, aby byla tato data potom k dispozici, protože sami vědci vlastně potřebují potom prokázat, které výsledky publikovali a zpřístupnit je veřejnosti. Takže v rámci těchto guidelines existují návody například pro provozovatele publikačních repozitářů, jakým způsobem zpřístupnit obsah svých repozitářů pro OpenAir a toto je věc, o které se potom ještě budeme bavit. Jsou tu ovšemi guideliny pro datové repozitáře, pro repozitáře softwaru a tak dále. Takže všechny tyto příručky najdete na adrese guidelines.openair.eu. O OpenAir Research Graph už jsem před chvílí v krátkosti mluvil, takže je to vlastně způsob, jak zužitkovat nebo služba pro využití těch dat, které OpenAir sbírá a pro jejich povýšení na vyšší kvalitativní úroveň. To znamená pro to, aby z těch dat, která jsou uložena v různých zdrojích, tak jak je dostat na jedno místo a vzájemně spojit, aby se zde například propojili informace o autorech a všech publikací daných autorů, i když například publikovali na různých místech pro propojení souvislostí mezi publikacemi a podobně. V rámci OpenAiru tedy působí ty jednotlivé národní body, které poskytují tuto podporu a katalog všech služeb, které OpenAir poskytuje, je dostupný na adrese katalog.openair.eu, kde je to vlastně webová stránka, kde jsou vám k dispozici informace o všech službách, které OpenAir poskytuje. Jsou tu služby různých kategorií o vzdělávání, přes monitoring, práce s daty a podobně. Jsou zde služby na různé úrovni vyspělosti, některé jsou produkční, někteří jsou beta verzi, můžou to být i technické demonstrace a podobně. Takže v okamžiku, kdy vás zajímá, co OpenAir poskytuje a co by pro vás případně mohlo být užitečné, tak toto je jedno místo, na které když zabrousíte, tak se dozvíte o všem, co vám OpenAir poskytuje. V rámci těch podpůrných služeb tak jsou zde tedy informační zdroje pro koncové vědce, například pokud řešíte
řešíte nějaký evropský projekt, tak zde na tomto místě se můžete dozvědět, jaké klade na vás požadavky a jakým způsobem je můžete řešit. Takže jsou zde informační zdroje Open Access, Open Data, jsou zde průvodci požadavky Horizon 2020, pomůcka pro výběr vhodného repozitáře pro uložení vašich publikací, odkaz na nástroj Amnesia pro anonymizaci dat, pro pomoc s anonymizací dat, jsou zde různé fact sheety, příklady z praxe a podobně. Pokud si s něčím nevíte rady, můžete využít OpenAir Helpdesk, jednak je to FAQ, to znamená seznam často kladených otázek, a jednak je tu skutečný helpdesk, to znamená, když nenajdete sami odpověď na svou otázku, tak zde můžete položit dotaz a bude se mu věnovat nějaký odborník v dané oblasti, který vám pomůže. OpenAir také pořádá řadu seminářů, workshopů, webinářů. Nakonec dnešní akce je příkladem jednoho z nich, takže ty jsou potom archivovány a jsou k dispozici zde. Můžete se podívat například na záznamy a podobně. Tak. Pokud jste zabrousili na stránku openair.eu, tak jste si vpravo nahoře mohli všimnout, že je tam několik kategorií jako explore, provide, develop a podobně. A toto jsou vlastně takové tematické sekce pro různé druhy uživatelů, které zpřístupňují vybranou část OpenAir služeb. Pokud se bavíme o sekci Explore, tak to je místo, kam zabrousíte, pokud jste uživatel a zajímají vás například vyhledávání publikací nebo softwaru nebo vědeckých výsledků, které jsou v databázi OpenAiru. A toto je místo, kde můžete vlastně vyhledávat v těch agregovaných datech, které OpenAir sbírá. A můžete to využít také na propojení na různé výzkumné projekty. Je zde odkaz na Zenodu jako repozitář pro sdílení vašich vlastních výsledků a podobně. Další sekcí je sekce OpenAir Provide, o které se potom budeme bavit ještě o kousek dále. A to je sekce určená pro provozovatele repozitářů, respektive jakýkoliv datových zdrojů, které by bylo vhodné nebo možné na OpenAir napojit. Tady už je nutné přihlášení, nicméně se používá federované přihlášení, takže pokud například provozujete nějaký univerzitní repozitář, můžete se přihlásit svou univerzitní identitou. A je to místo, přes které vy můžete OpenAiru dát vědět, já tady mám repozitář a chtěl bych jeho obsah nechat sklízet projektem OpenAir a tak ho zpřístupnit vlastně pro využití, pro budování toho research grafu. Jednak to může být užitečné, pokud tam například archivujete publikace, které vaši vědci produkují v rámci evropských projektů, tak tímto způsobem se dostanou do OpenAiru a budou viditelné pro následně hodnotitele těch projektů v Evropě a podobně. Budeme se bavit o tom, jak napojit svůj repozitář ještě o chvíli později. V zásadě to probíhá tak, že svůj repozitář zaregistrujete. Následně je tam validační nástroj, který vám pomůže zkontrolovat, že data ve vašem repozitáři poskytujete ve formátu, kterému OpenAir rozumí. A v okamžiku, kdy svůj repozitář máte napojený, tak můžete využít služeb, které vám následně OpenAir poskytuje. Například můžete využít možností obohacení vlastních metadat na základě toho, že se vaše metadata vlastně spojí s těmi ostatními metadaty, které OpenAir agreguje a můžete tato vylepšená metadata si následně zpětně využít ve svém repozitáři a jsou zde poskytovány také statistiky k obsahu, které můžete potom vlastně použít pro sledování vývoje ve svém repozitáři. Takže to byla sekce Provide. Pak je tu sekce OpenAir Connect, která je zaměřená na budování vědeckých komunik a sdílení vědeckých výsledků v nějakých konkrétních vědeckých oblastech. Těch komunit je tady zatím relativně málo, ale postupně se to rozbíhá a umožňuje to zase i s nějaké monitorování a reporting toho, co se děje v nějaké konkrétní oblasti vědy. Tak,
Pro sledování je potom speciálně určena ještě sekce monitor na adrese monitor.opener.eu, která poskytuje různé statistické přehledy a pokročilé statistiky vlastně vývoje v oblasti vědy v Evropě. Je to právě založeno na všech těch mnoha datových zdrojích, které Opener sleduje, a na těch statistikách, které jsou z těchto sesbíraných dat sestavená. Primárně je to určeno pro grantové agentury a podobně, které právě si mohou sledovat, jak například, jaké výsledky jsou například publikovány v rámci projektech, které oni platili a podobně. Takže můžou zde sledovat to, jestli jsou produkovány v rámci těch projektů výsledky, které naplňují jejich očekávání z hlediska kvality množství citování a podobně. A poslední sekcí, kterou na Opener webu najdete, je sekce develop.opener.eu a jak už název napovídá, tak tato je určená primárně pro vývojáře a pro technicky zaměřené lidi, kteří by chtěli využívat dat, které Opener sbírá a těch služeb pro například vývoj i vlastních aplikací. Takže jsou to nástroje určené pro vývojáře, je zde sekce, kde jsou dostupná API pro strojový přístup k těmto datům, pro hromadný přístup například přes OAI PMH, je zde HTTP API pro získávání informací o těch publikacích, výzkumných datech, softwaru, projektech a tak dále. Čili Opener, ta data, která se sbírá, tak nejen, že poskytuje uživatelské rozhraní pro koncové uživatele, které umožňuje v těchto datech vyhledávat, ale tento datový zdroj je zase otevřeným zdrojem, který je otevřený vývojářům, aby na něm mohli stavět vlastní aplikace a mohli ta data využívat k budování svých vlastních produktů a využít tato data, to znamená přesně v duchu Open Science a toho záměru, když jsou někde nějaké data, nějaké informace, nějaké vědění, tak aby bylo možné ho využít. Tak, takže tím bych pomalu ukončil sekci představení těch základních služeb, které OpenAir poskytuje. A je zde tedy krátký prostor pro nějaké dotazy, případně z publika. Pravděpodobně jste zaznamenali, že vlevo nahoře máte sekci veřejný chat, kam můžete pokládat otázky. Děkuji kolegyni Irně Kučma, která v průběhu mé přednášky vám do toho chatu vkládala klikatelné odkazy na jednotlivé služby, o kterých jsem mluvil, takže si je můžete rovnou prohlédnout. A pokud teď máte nějakou otázku k tomu, o čem jsem mluvil, ke službám Openeru nebo k čemukoliv, co vás napadá z oblasti Open Science, tak teď máte prostor se ptát, než přejdeme vlastně k druhé části té přednášky, kde si podrobně řekneme, jakým způsobem můžete svůj repozitář připojit k Openeru a máte možnost vlastně poskytovat vy svá vlastní data tady do toho agregovaného úložiště a zpřístupnit jako ostatním. Tak vidím, že Jirko už i zprovoznil kameru. Jirko, teď tě je vidět, ale není tě slyšet. Bohužel stále není slyšet. Jirko, pořád tě ještě není slyšet, mrzí mě to. Vypadá to, že v tvém případě funguje buď mikrofon nebo kamera, ale neobojí najednou. Tak jo, takže já poprosím Jirko, aby případně nám poslal svůj vzkaz do chatu a pokud v tomto okamžiku nějaké konkrétní otázky nejsou, tak můžeme postupně přejít k druhé části mé přednášky a to je, jakým způsobem připojit vlastní repozitář. Jak jsem zmiňoval v sekci, jo, Jirka říká, že chtěl konečně pozdravit s kamerou, tak už jsme tě viděli, děkujeme a doufám, že se ti podaří zprovoznit zpětně i ten mikrofon. Tak,
Jak jsem říkal, tak na webu OpenAIRu je sekce Explore, kde mimo jiné můžete vyhledávat repozitáře, které v rámci OpenAIRu, o kterých OpenAIR ví. Když si zabrousíte na sekci České republiky, tak tam je zaregistrováno několik repozitářů napříč republikou a mimo jiné tam najdete informaci o tom, v jaké verzi OpenAIR dat ta svá data zpřístupňují. Takže například tady Národní repozitář šedé literatury poskytuje data podle standardu OpenAIR 3.0. V současné době je aktuální verze toho standardu, to znamená toho předpisu, který říká, v jaké podobě mají ta metadata být poskytována, tak je verze 4.0. Ta změna z verze 3.0 na 4.0 toho metadatového standardu byla poměrně významná, protože vlastně do verze 3.0 včetně se spoléhalo do značné míry na formát, metadatový formát Dublin Core, což je velmi univerzální a v zásadě jednoduchý metadatový formát, ale ukázalo se postupně, že právě ta jeho univerzálnost je nevýhodná v tom, že nepracuje dobře nebo nejsou tam definovány nějaké konkrétní řízené slovníky, které by umožňovaly ze všech těch datových zdrojů mít informace v nějaké ucelenější podobě, která je lépe porovnatelná mezi těmi jednotlivými zdroji. Takže v té verzi Metadata 4.0 se přešlo na využívání i prvků podle standardu DataCite, který umožňuje vlastně podrobněji a z nějakého řízeného slovníku říkat, pardon Jirko, teď už jsme tě zaslechli, z nějakého řízeného slovníku vlastně vybírat konkrétní hodnoty a to umožňuje potom mezi sebou lépe provazovat a porovnávat metadata z různých zdrojů. Ten OpenAIR Guidelines for Repository Managers, tak to je jeden z těch guidelineů, o kterých jsem mluvil, které jsou k dispozici na stránce OpenAIRu a toto konkrétně tedy předpis pro operátory vlastně repozitářů, kteří by chtěli přispívat do OpenAIRu. Ten dokument najdete na této adrese, to znamená je to persistentní identifikátor DOI, který vede do repozitáře Zenodo, který je tedy OpenAIRem provozovaný a souvisí to s tou validační službou, o které jsem taky mluvil, což je zase naopak nástroj, když v rámci svého repozitáře ten metadatový standard implementujete, tak zde si máte možnost technicky ověřit, jestli ten váš repozitář je tedy technicky správně udělaný a korektně naplněný. Takže v současné době je tedy aktuální verze 4.0, takže pokud budete připojovat svůj nový repozitář do OpenAIR, velmi vás prosím, už využijte tu nejnovější aktuální verzi 4.0, respektive teď je v přípravě verze 4.1, ale tam nebudou ty změny tak velké. Tak, pokud se na to podíváme technicky, tak toto je příklad nějakého minimálního metadatového záznamu pro publikaci, kterou byste v rámci svého repozitáře chtěli publikovat do OpenAIRu. A pokud jste technicky zdatnější, tak vidíte, že je to nějaký XML formát a je zde vlastně vidět, že už se zde používají ty prvky DataCite. Ten základní záznam je poměrně minimalistický, takže na to, abyste napojili svůj repozitář do OpenAIRu, tak nemusíte implementovat žádné technicky komplikované systémy. Bude také záležet na tom, jakou platformu technicky využíváte. Pokud například používáte repozitář DSpace, tak tam je to napojení na OpenAIR relativně přímočaré, protože přímo vlastně out of the box má DSpace vestavenou podporu pro sklízení v rámci OpenAIRu. Takže pokud provozujete DSpace a chcete napojit svůj repozitář na OpenAIR, tak to pro vás by mělo znamenat relativně minimální úsilí a vlastně v zásadě stačí vystavovat data přes OAI PMH provider, což v případě svého DSpaceu pravděpodobně byste stejně chtěli dělat s tím, že je potřeba teda publikovat ta data i v rámci toho OpenAIR formátu, ale to máte v
DSpaceu předpřipravené. Takže pokud chcete aspoň nějakým minimálním způsobem data zpřístupňovat, tak vám stačí tento jednoduchý formát. Vidíte, že jsou tam skutečně jenom základní metadata, takže asi ani nenarazíte na to, že byste tato metadata v rámci svých záznamů neměli. Pokud provozujete repozitář, tak tyto základní informace tam zcela jistě sbírat budete. Na druhou stranu, ta verze 4.0 těch guidelineů v rámci toho využití DataCite umožňuje ta data zpřístupňovat i v podstatně podrobnější variantě, takže pokud chcete, máte ta metadata k dispozici, tak můžete v rámci metadat pro OpenAIR zpřístupňovat například informace o tom, z jakého grantu, z jakého projektu byla ta publikace placená a na který je teda navázána, což je pro vás velmi užitečné právě v tom, že když takový záznam pošlete do OpenAIRu, tak to potom bude k dispozici v rámci systému Evropské unie a bude vlastně správně vyhodnoceno, že tato publikace byla v rámci toho projektu publikována a bude vlastně správně k tomu projektu přiřazena a bude pro vás jednodušší vykázat, že ta publikace skutečně je k dispozici, proběhla a že tedy plníte požadavky toho projektu. Důležité je, že můžete tam publikovat také persistentní identifikátory, které jsou s tím záznamem spojené, takže máte vlastně jednoznačnou identifikaci toho daného záznamu a toho výsledku, který je potom použitelný pro jeho vyhledávání, přístup k němu a podobně. Máte možnost tam informovat o tom, kdy je ten výsledek přístupný a nějaké další například persistentní identifikátory v různých časopisech a podobně. Takže vidíte, že pokud chcete, tak můžete ta data vystavovat i v podrobné variantě a to je samozřejmě potom nesmírně užitečné pro koncové uživatele, protože v rámci projektu OpenAIR jsou ty metadata potom použitelná pro budování vlastně toho research graph a čím podrobnější metadata jdou od vlastně provozovatelů těch repozitářů, tak tím kvalitnější data jsme schopni získat v rámci toho OpenAIR research graph. Tak. Takže připojení prakticky. V okamžiku, kdy provozujete nějaký repozitář a chcete ji připojit na OpenAIR, tak první vaše cesta by měla mířit na adresu provide.openair.eu, kde, jak jsem se zmiňoval, se přihlásíte. Můžete to udělat i svou univerzitní identitou přes federované přihlašování. A tam už na vás čeká dashboard, webové rozhraní, které vás vlastně provede celým procesem. V podstatě ta akce je poměrně jednoduchá, skládá se z několika málo kroků. V podstatě první věc, kterou je potřeba udělat, je technicky svůj repozitář připravit. To znamená přečíst si OpenAIR Guidelines a technicky nachystat vystavování metadat v tom formátu, která jsou potřeba. A následně můžete využít ten validační nástroj, kterým si technicky ověříte, že jste tu implementaci udělali správně. Pak je potřeba svůj repozitář zaregistrovat. To záleží na tom, jestli je to repozitář publikací, tam se použije OpenDOR. V okamžiku, kdy je to datový repozitář, tak se použije registr referee data. Případně pro jiné typy agregátorů si je to potřeba řešit s vlastně podporou OpenAIRu. A následně, když toto máte k dispozici, tak se vrátíte do tohoto registračního dashboardu, kde můžete ten repozitář připojit. Takže tady je vlevo je menu Register, vyberete typ repozitáře, o který se jedná. V tomto případě třeba vybereme publikační repozitář a objeví se průvodce, který vás vlastně provede celým tím procesem. Na začátku vyberete v zemi, ve které ten repozitář sídlí a v rámci dat, která jsou k dispozici s OpenDOR, vám to vypíše vlastně repozitáře, které jsou v OpenDOR v České republice registrovány a vy můžete ten svůj repozitář vybrat.
Ano, vidím, že Jirka Marek mě upozorní, že mám posledních 5 minut, což si myslím, že stihnu doříct. V dalším kroku se vyplní informace o tom repozitáři. Vzhledem k tomu, že jsou tam už přednačtené informace z té databáze OpenDoR, tak tady v zásadě vám stačí ty informace zkontrolovat, protože už jsou tam přednačtené. A v dalším kroku už se bavíme o technických záležitostech, kde se vlastně vybírá adresa, na které sídlí OAI PMH poskytovatel, skrz který se vlastně poskytují ta data. Předpokládám, že pokud provozujete nějaký repozitář, tak OAI PMH znáte, je to vlastně standardní a technický nástroj pro publikování obsahu toho repozitáře, který je využívaný pro to, aby se vlastně agregovaly data a sdíleli data z repozitářů mezi různými systémy. Tady dole je potom možnost vybrat ten level compatibility, ta úroveň těch metadat, na kterou cílíte. A v dalším kroku už vlastně máte možnost, tím je váš repozitář připojený, a dalším krokem potom je přes ten validátor si zvalidovat jeho obsah. Tu validaci můžete využít i pro repozitáře, které nemáte zaregistrované. Stačí zde zadat adresu OAI PMH, na které jsou ta data k dispozici. A v rámci validace opět vyberete úroveň kompatibility, na kterou cílíte. To znamená, vůči jaké verzi těch metadat se má váš repozitář kontrolovat. Vyberete, zda chcete zkontrolovat všechny záznamy nebo jenom nějakou jejich část, co se týká jejich počtu, co se týká nějakého validačního setu, což zase souvisí s technickou implementací toho OAI PMH, kde máte možnost vlastně ty záznamy řadit do nějakých setů. A v posledním kroku už jste informováni, že ta validace začala, a výsledky té validace potom se vám objevují v tom menu Validation History, kde potom vlastně jsou informace o tom, jak ta validace dopadla, kolik těch záznamů bylo zkontrolováno, jestli tam byly nalezeny nějaké chyby, případně nějaká váha na té chybě. Máte tam vlastně prokliknutí, kde se můžete dozvědět podrobnější informace o té dané chybě, a máte možnost vlastně potom přizpůsobit tu technickou implementaci a nebo respektive opravit ta data, pokud byla chyba například v nějakém konkrétním záznamu, že tam například chyběl nějaký povinný element nebo má nepovolenou hodnotu a podobně. Tak. Takže tím jsem se dostal na konec své přednášky, a to bylo stručně tedy k tomu, jaké služby OpenAIR poskytuje a jakým způsobem máte možnost připojit svůj repozitář. Čas se nám pomalu chýlí ke konci, takže si myslím, že čas otevřít diskuzi. Ještě jednou pro nově příchozí připomínám, že na této adrese bit.ly/openairvs2020fb máte možnost nám zanechat zpětnou vazbu k té akci, a pokud budete mít libovolné otázky, můžete nás kontaktovat na adrese openair@spacemuni.cz a můžeme vám potom poskytnout nějakou podrobnější konzultaci. Tak, dívám se teď do chatu. Ty jsi výborný speaker, ty se díváš i sám do chatu, takže ano, máme tam otázku od pana Petra Palko. Mm-hmm. Tak, mohl bych poprosit o ukázku, například webovou stránku s popisem, jak se dá propojit DSpace OpenAIR přes protokol OAI PMH. Jo, to vlastně přesně najdete na té stránce Guidelines Open Air EU, kde jsou vlastně ty jednotlivé guideliny k implementaci těch jednotlivých standardů. To znamená, v okamžiku, když se bavíme o DSpaceu, pokud to bude pro publikace, tak vás bude zajímat guidelina pro ty literature repositories. A tam vlastně je přesně popsáno, jakým způsobem mají vypadat ta metadata, jakým způsobem mají vypadat ta metadata, která je v rámci DSpaceu potřeba implementovat.
Pokud vás zajímá úplně konkrétně DSpace, tak tam je ten modul pro OpenAIR v rámci OAI PMH předpřipravený, takže v zásadě stačí spustit toho OAI PMH poskytovatele a aktivovat tam vystavování ve formátu OAI. A pokud k tomu budete mít nějaké podrobnější technické informace, tak pokud se nám ozvete na tu adresu openair.spacemuni.cz, tak máme v našem blízkém okolí odborníka přes DSpace, takže tam by bylo možné udělat třeba i nějakou podrobnější technickou konzultaci a můžeme si k tomu třeba dohodnout i nějaké školení nebo něco podobného. Díky moc za zodpovězení. Zeptám se, má ještě někdo dotaz? Pokud to tam není, tak Michale, moc díky za prezentaci. A samozřejmě tyhle přednášky budou, protože to byla i technická část, tak to bude dostupné online, takže si to můžete potom ještě v klidu jako proklikat. Zeptám se, Michale, chci říct ještě na závěr něco? Myslím si, že jsem, doufám, řekl všechno. Každopádně moc děkuji za pozornost. A vidím, že Jirka poslal do chatu odkaz na formulář zpětnou vazbu, takže budeme moc rádi, pokud nám tu zpětnou vazbu k této akci dáte, protože to pro nás důležité, aby jsme věděli, co případně vylepšit do příště. A pokud nám tam zanecháte i svou e-mailovou adresu, tak vám potom můžeme poslat materiály, odkazy na materiály z této akce a můžeme vás informovat o dalších novinkách, které se v rámci Open Science v České republice budou dít. Díky moc. A děkuji moc krát. Tím pádem končíme první přednášku. A teď máme asi 2 minutky čas, takže se můžete osvěžit. A v 11 hodin se začneme s další přednáškou, kterou bude mít právě Mirek Bartošek a Michal taky dohromady. Bude to na téma repozitářů. Hlavní speaker bude teda Mirek Bartošek. Jirko, promiň, drobná oprava. Podle programu ta přednáška začíná až 11.15, ano? Takže máme 15-minutovou přestávku. Dobře, tak jsem zase prokázal, že jsem skvělý moderátor a začínáme 11.15. Díky moc. Michale, dáš tam takový ten slide? Ano, už na tom pracuji. Tak, takže moc děkuji. Využijte 15 minut pro osvěžení, případně vyplnění zpětné vazby, rozmýšlení dotazů. Jsme tady samozřejmě pro vás, takže pokud budete mít nějaké dotazy, tak nás neváhejte kontaktovat buď tady přes chat nebo na té e-mailové adrese, jakkoliv vám to bude pohodlné. A pojďme si...